Takže lidi, ahoj, já jsem Kubas, to je moje nové jméno a promiňte za kameru, opravdu se omlouvám, já se chystám sehnat novou. No, asi koukáte, proč hraju v kreativu. V kreativu hraju proto, že jsem chtěl jsem si to zkusit nejdřív takhle. A, má slime. Co? Place. Tak. Ukážu. Mám ty brnění, pardon. A mám plamen 1, torn, strojka, extras V, síla on je 2, síla V. Můj kanál je jako císař. Můj kanál, snad. Tam víc. Tam ještě jednoho. Dva císaře a tamhle. Tak. Jdeme se vrhnout. Chtěli jste hrát survival se mnou? Zkusit. Dobře, tak jsme survival teda. Pardon, čas zkusím na bradě, co nejde. Pardon. To mi klidně nahrávat, že mu točit, klidně. Nedávejte, že mu točit. A omlouvám se za zvuky pozadí. Tak. Strašidelný, jakoby. Tak. No. Bum. No. A to za to je... No. Ani pigmena. No. No tak. Agi. Klidně mi nadávejte, klidně mi točit, klidně si nadávejte, mi to je jedno. Je jedno. Je všechno jedno, protože nezrvádej. Dobrý je, když gastové říkají, mají cukru. Já to nevím, jak má cukru. Já valím kafe. Trochu nízké, dá se býti. Tak, já to si stopnu. Na to ukončím. A příště. Takže čau.